Tak, tady mám další včeličky. To už je taky označená matka a byl to taky první oddělek a už je to nějakou dobu, co jsem jim tady přidal sekryš. Přidal vrchní nástavek, tak se chci podívat. Krásně zaneseno. Jestli se ta matka tam roztáhla taky nebo ne. Tady to bylo taky vyškrabaný, mají to pěkně dostavěný, to bylo nějaký škarečí, ale dost zanesený teda. Zásobama. Tady by měla být taky označená matička. A předpokládám teda, že, jak říkám, se přesunula nahoru. Protože dole už by měla mít taky zakládáno plno. Se zbavoval normálních rozmezerních kamarámků ještě. No, tady moc nevidím. Což teda mě mrzí. Asi se bude držet stále dole. Zásoby, jo. Je to tady zazásobený. Nic, podívám se dolů. Ale jo, je to tady zaplodováno. Krásně zaplodováno. Posunula se sem taky, aby to zaplodovala. Což mě potěšilo. To jsem právě chtěl. Co ještě pak jednou díval, bylo mě to divný, protože dole vím, že byla celkem plná. Tak mě bylo divný, že se neposunula. A tady ten plot je taky, ne? Tady ten plot je taky. Sopám dolů na ňu, ale je to dobrý. Je roztažená nahoře. No, ten spodní úplně plnej, on byl už předtím, proto jsem je právě roztahoval. Jsem chtěl, aby měli prostor a jsem se tady právě u těch oddělků zbavoval těch mezerníkových ještě, co tady mám na Vysočině. Rámku, ale já začínám uvažovat, že se k ním vrátím. Začínají mě znovu celkem vyhovovat. Vypneš ty Hofmanovi, protože tam mě štve ta plocha, co se mě furt zaplácává propolisem a je s tím taková chvílema horší práce. No. Takže všechno má asi pro a proti, ale začínají mě víc vyhovovat opravdu ty mezerníkovi. No to je zaplodováno. To bude celý zase zaplodovaný. Měla by tady být označená matka. Jestli to teda neočistili. Tady je. No je tak blbě označena. Očistili to půlku. No teď už ho přeznačovat nebudu. Každopádně. Možná později. No, ukaž. Jo, super. Já to tady trošku prohodím. Posunu. Tak. A tady ten rámek, který je z jedné strany prázdný, dám do středu. To je všecko, co jim tady udělám za přestavbu, aby si poradili i s ním. No jinak samozřejmě vidět opravdu zaplodováno ve velkým. Jak vidíte. Udělat rozjetej jak hrom. Tak. No, dáme horní nastavek, složíme a hotovo. Ani se mě nechce přikrmovat, myslím si, že mají dost, no a možná jim něco dám. Jo, tak i tady jsem dal nějaký příkrm, protože prostě si myslím, že oddělky musí být krmený, tak jsem tam trochu zalil cukru vodou. Každopádně spokojenost veliká s oddělkama, doháním opět, tak jak to bývá tady normální. Na Vysočině dohání u Brno ve velkým, rozjíždějí se jak hrom.
a tak to má být. Ale popravdě letos jsem tady fakt čekal celkem dlouho, než se začali rozjíždět. Letos opravdu Brno už dávno jelo, když jsem tady začal řešit oddělky. Což teda není úplně, nebylo to úplně letos prostě jako každý rok, bylo to fakt tady o 3 týdny opožděný na Vysočině. Ale teď to raketově dohání. Tady prostě jak jednou začne snužka, tak je fakt až, tady je možná trošku mírnější někdy v červenci, ale jinak tady je furt stále, tady ty včely furt něco mají na té Vysočině si oproti Brnu. Takže tady jak to jednou začne, tak to valí, to je pravda. A i kdybych ty oddělky nakrmil, tak půjdu do rozvoje, ale já vždycky přikrmuju, protože chci, aby šli opravdu krásně se rozvíjeli. No, takže s oddělkama spokojenost a jdu na včely kmenový.